a víme, že vy to necháte, protože on moc dobré vtipy nemá. Takže přesto se nějak překousněte a prostě poslouchejte stream, dívejte se na zápas a užívejte si to. Přesně tak. Jinak na skiny vyhrává Scumbag Team. Dokonce mají jeden Legendary. Jediný, kdo u nich nemá skiny, Jana. No a u druhého týmu nemá skiny Yorick a Maokai. No. A co si myslíš, jsme ani nezabírali matchup Orianna versus Vlad? Na začátku by měl být Vlad docela v problémech. Protože Orianna díky pasivce má hodně damage, hlavně early game, ani na to nemusí používat manu, protože dává pasivně vlastně magic, teda jako bonus damage z AP, který scaluje. A myslím, že Vlad by tam mohl mít problémy. Ale oni určitě budou oba jungleři běhat hlavně kolem toho midu, protože se budou chtít dostat co nejdřív na bot. Tak myslím, že to neproběhne asi žádný kill. A víc víme, že Vlad je A-move pomalu main, takže určitě víc, co si může a nemůže dovolit. No a vidíme tady nějaké formování Scumbagů kolem midů. Vardu položenou agresivně, která má ukazovat, kde se právě pohybuje Alistar. Ten nicméně by měl spíš začít na modré, což asi taky bude začínat podle mě. Teď se tam prochází kolem Vardy jak, nevím, největší pán. Pardon, aha, já jsem zapomněl, Alistar není jungle, omlouvám se. Jsem zapomněl, Maokai je jungle, sorry. Dave vypadá, že bude začínat na Wraithech a potom na červené. No a Maokai potom pojede taky ten klasický klasickou cestu, kdy si dá vlky, modrou a Wraithy. Takže Dave už s Nocturnem se přesouvá na red a začíná dávat red buff. Mozilla už se taky přesouvá na top se 4 potkami, stejně jako Yorick. Jaina ještě, tady to je příjemná situace pro junglera, protože Daveovi se resetnul a opět ježiš, takže máme double reset pro Nocturna. To je hodně... Jaina tam vydatně pomáhá. Přesně, Jaina přišla na pomoc, ještě mu dala i shield, takže tomu pomohlo, ale double reset hodně zpomalí Nocturna, protože Maokai už dávno má blue buff, už dává Wraithy, takže to Dave teď hodně zpomalí. Zase na druhou stranu bylo to dobrý určitě pro Tristanu, která jakožto AD, který má teďka level advantage na botu, díky tomu, že dala si golemy a teďka navíc měla free farmu a Jaina nedostávala expy. To je pravda. Nocturne teda začíná blue buff. Pokud se nepletu, tak červený buff dával bez smiteu. Maokai vypadá, že se vydává na mid. Gangnout Aima. Uvidíme, zda se mu to povede. Ne, zatím se vydává na Wraithy, takže vidíme tady counter jungly podání Maokai. Nocturne v této chvíli je na topu. Udíváme se, jestli bude spatřen. Nebyl spatřen, takže Nocturne na topu. A máme tady nějaký spravovaný gank na Yoricka. A tady vidíme, že určitě se bude snažit pomoct Mozillovi právě proti Yorickovi, protože ten by si tam sám mohl... Pozor, na midu jsme měli gank na Vladimíra, který byl donucen flashnout. Teď má pod půl HP. Takže první gank už proběhl. Nocturne nakonec byl donucen backnout, protože Yorick je až příliš zatažen pod věží. No a Maokai se teď vydává na svůj červený buff. Nocturne ten už má svoje buffy oba dva. A jak vypadá bot? Zapnu CS. Ten Tristana se snaží pushovat co nejvíc na věž, aby Corki ztrácel ty last hity. Teďka ví, že Maokai je v horní části džungle, takže si to můžu dovolit.
Na to se vydává Maokai, který by mohl být hodně nepříjemný pro Shena. To určitě. Shen sice má svůj šedou deš. Ten gang, protože má a už tam přichází, tak tohle to bylo trošku, ježišmarja, ještě navíc Maokai dostal poměrně dost damage od věže, v podstatě na půl HP, to byl moc pěkný flash od Mozily. Kdyby ještě já si myslím, že to možná bylo trochu zbytečný, protože Yorick nemá zase tolik moc follow-up damage. Možná tam byla ta vidina toho, že ho právě stáhne pod věž a případně zabije. A případně zabije, no určitě. Ale... Zkusil to, nakonec to nevyšlo, ale dobrý pokus. A teďka na midu, to by mohl být i first blood. Tady máme chycení Aima a vypadá to, že opravdu padá first blood pro tým Medzikodzy. A first blood si bere Maokai. Společně s Orianou, kde Maokai přišel opravdu ve správný čas na mid. Tady byl poměrně velký overextend právě od Aima, od Vlada. Že byl de facto nepřátelově věže, Maokai přišel z řeky a přišel mu dozad. Což je určitě nepříjemný a i když použil půl, tak bylo vidět, že díky tomu, že použil flash právě předtím, při tom prvním ganku, tak ho nemohl použít teďka, byl z toho first blood. Takže to bylo hezky zahraný od Maokai i od Oriany. Shen se snaží pouštět do Yorika, přichází tam na gank Nocturne, který netrefil kvéčkem Yorika, takže nemá movement speed buff. Pokusí se fearnout Yorika, stíne to, nestíne to, protože Yorik má flash a Yorik je teda v bezpečí a půjde do báze Formanu nejspíš. Možná ještě ne. Možná když prodá horty, tak si koupí Tear of Goddess, uvidíme co vymyslí. A na to už se vydává Maokai, který zatím toho předvedl o něco víc než Nocturne. Teď by mohl být Shen ale ve velkých problémech, nemá právě flash a tenhle gang by mohl být od Maokai úspěšný. Shen teď už musí... tak teď nevím, co Maokai přesně udělal. V podstatě nechali... Asi pomáhal pušnout Yorikovi tu vlnu, protože Yorik by to tam nebyl hodně dlouho. Asi si uvědomil, že Shen už ho nestihne prostě, že už je v bázi nejspíš. Ale Maokai hraje hodně pěkně, snaží se gankovat všechno co jde. A myslím, že za chvíli, pokud se mu podaří třeba ještě jeden gank, tak si udělá vráko. Už je opět na midu. Tady je krásně vidět, jak stačí dát si Vartku na jednu stranu a pohybovat se u té strany. Na tom midu. Přesně tak. Jim to udělal opravdu krásně, protože tady v tom buši do ním má Vartku, stojí v dole části vlastně té linky. A jakmile přijde gang stopu, tak on ho vidí a uteče před tady máme předávání blue buffu Orianě, opět máme další reset buffu, tentokrát na druhé straně u týmu Medzikodzy. Viděli jsme tam dokonce, že se tam pohyboval i Alistar chvíli, možná si bali nějakého counter junglingu v podání Davea. Některý byl tam na tebe request, jestli můžeš ukázat tabulku goldů a peněz a itemů. Itemy tam mám, přepnu na tabulku peněz, takže se určitě můžete podívat. A tady to vypadá... Pozor, tady máme Deacon Gang, Nocturne přiskakuje, snaží se zachránit Aima a na Aima skáče taky Shen. A pozor, tohle by mohla být hodně nebezpečná situace, ale Oriana pořád ještě utíká, teď krásně flashuje, dává si moment buff a tohle to přežije. Oh my god, takže teď opravdu well played. Ale jsme viděli, že za použití dvou globálních ultim vlastně naprosto jasný Vladimír přežil a ještě z toho byla situace, která to otočila. Tady je vidět cíle Nocturna a Shena. Ale přesto Oriana byla pořád schopná utíct, to bylo opravdu skvěle zahrané. Teď navíc Oriana krásně stýluje v rejty. Což Nocturna určitě nepotěší. Pamatuju si ještě ty časy, kdy Oriana byla instapick nebo instaban, nebo instalus. Není to tak dlouho. Bylo krátce povídání. Tady Maokai možná bude chtít ukradnout. Má tam Vardu. A myslím si, že tohle by se mu... hraje na Vardy, protože určitě je to... A tohle to byl hodně velký fail smite od Davea, navíc ještě Nocturne, Maokai si dovolil na Aima skočit
A tohle to vůbec neudělal Nocturne dobře. Fialový tým hraje opravdu krásně. Mně se fakt líbí ta jejich vize prostě. Oni mají Wartky úplně všude, oni ví úplně o všem. Přesně tak, navíc mně připadá, že má problémy hodně na tom midu. Je to tak? Čekal jsem teda od Aima, že když vlastně pikoval po Orianě, že si bude, nebo vezme si takový pik, aby víc dominoval, ale bohužel zatím to vypadá, že to tak není. Je asi docela škoda akorát té toplinky, protože mi přijde, že Jorek by určitě měl proti Shinovi hrát trochu jinak a měl by ho na té laně dávat. A je to vlastně jediná linka, kde prohrává fialový tým na farmu. Tam na tom midu hodně rozhodl Maokai, který si tam zastavil asi 4krát už celkově. No opět tam čeká s double buffem. Máme tady, teďko krásně to Aim ale udělal. Hezký půl. Přesně, vyhnul se ultimáce od Oriany. Naprosto výborně. Maokai tady pořád babysití ten mid, ale Aim hraje teďko hodně opatrně. Už nechce dát žádný kill týmu Medzikodzi. Mozilla hraje opravdu hezky na topu. Leveloval si vlastně Bčko, aby dokázal zamezit co nejvíce damage od těch duchů od Jorika. A soustředil se akorát na farmu, že jsme viděli, že ani nehrasuje soupeře. A dokázal ho přifarmit, teďka už o 20 creepů. Takže určitě hezky. Hezky zahraný na topu. No na botu se zatím pořád jenom farmí. Corki opět ukazuje, že opravdu farmit umí velice dobře. Přefarmil Tristanu o 10 creepů. Což přeci... A to měl Tristana počáteční výhodu ještě těch golemů. Přesně tak, to ještě Tristana vlastně měla golemy a ještě level advantage, který teda ještě pořád má. Ale přesto Corki má CS více. No to je taky nejspíš tím, že Corki investoval do takového toho buildu, který je více dominantní na té lince, že si koupil ten Doran Blade, koupil si Lifesteal a vlastně Tristana začala s pickaxem, takže ona máme další gank na midu, ale krásný pull od Aima, který zamezil Maokaiovi chytnout Vladimíra. No nicméně zatím to je hodně vyrovnaná hra, ve 13. minutě máme tady pouze jednu smrt, která byla z opakovaného ganku na midu právě na Aimovi. Přesně tak a tady možná nějaká akce na botu, ne nakonec ne, vypadalo, že Alistar chytí Janeu. Konec za to zaplatil. Ona ta botlinka je dobře napikovaná právě proti Nocturnovi, protože Alistar může vyhodit, odhodit a Corki může uletět. Takže tam se to hodně špatně gankuje. Zatím teda, jak jsme předpokládali, že bude fokus na spodní lince, tak tam zatím jsme si docela mýlili. Zatím je největší fokus právě na mid. Ale Oriana opravdu nedá klid Vladimírovi. Tady na botu zase nějaká lehká výměna, ale tam se nebude nic moc dít. Já si myslím, že teďka to je v takové fázi, že pokud nepřijde jungler, tak všechny linky jsou vyrovnaný a ty lidi jsou schopní si obě dvě strany prostě farmit. No v podstatě na všech linkách, krom toho midu, jsou takový charové, kteří příliš na lince neumírají. A potom Tristana, která má hodně dobrý escape. Tady flashnout na midu, protože přecenil své síly šel moc agresivně a kdyby neflashnul, tak by asi umřel. A je vidět jako taková lehká dominantní pozice Oriany právě. Takže Vlad lehce přehraný Orianou zatím a myslel jsem, že Oriana půjde nějaký gank, zatím jenom vardovala. Navíc Oriana teď má blue buff, což jí v té dominanci ještě mnohem pomůže. Vidíme, že opravdu Aim přesto, že už dávno byl level 9, tak nestíhá přes své Qčko healovat to, co ten haras teď dostane od Oriany. A Oriana vlastně pořád s full HP na dálku harasuje Vladimíra. A podobně to je na topu, kde Shen dokáže přeharasovat Jorika. Na to Už se zdá, že Jorik promeškal tu svoji příležitost early game.
A už máme tady Maokai s Oráklem. A vidíme, že Fialový tým má opravdu map control úplně všude. Za to bych je chtěl pochválit, protože hrajou opravdu hodně hezky. Oriana si přišla podržet linku na top, Maokai se přesunul na mid, takže to byla taky hezká spolupráce a domluva. Vypadá to, že Erik teda začíná mít problémy. A máme tady ultimátku od Shena, kam pak se nám portí Shen? Aha, k Drakovi! Asi kvůli Drakovi. Přesně tak, Shen se nám naportil na Nocturna. A chtějí Scumbagové si dát výhodu právě Dragonovi, protože viděli Oriana na topu a teďkon by se červený tým, což tým Medzi Kozy neměl pustit do tohohle Dragona. Maokai ukradne, tak... Ukradlo? Já myslím, že jo. Ano, ukradl, Maokai opravdu smajtnul, Korky navíc utíká. Tady možná nebude vůbec žádný kill? Ne. Tak ale tohle určitě dopadlo úplně krásně pro Fialový tým. Tak teďkon tým Scumbag opravdu pokazil neskutečným způsobem Dragona. No smite. A můžou být ještě rádi, že to mají Jenu, protože kdyby ji neměli, tak věřím, že tým Gunrunners, nebo Deal with, ne, Medzi Kozy samozřejmě, Medzi Kozy, by ten tým vyhrál. No, tak to jsem teda nečekal, protože to byla situace 4v5 a přesto... A ten Jorik tam jakoby ještě nebyl, ale už tam dobíhal, takže ono by... Asi potom Drakovi by to bylo 5v5. Ona Oriana byla na topu v tu chvíli právě. Ona byla ještě docela daleko. Ale já vím, že právě Jena použila ultimu, když tam byla Oriana. No. Ale Jena to udělal určitě dobře, protože určitě by neměli fightit v tu chvíli. Jinak lidi se vrátili zpátky na lane, všichni hráči si veselé farmí. Tristana už si staví ten svůj Infinite Edge, za chvíli ho bude mít hotovej. Nekoupila si ani jeden Doran, což je proti Alistar Korky docela zajímavá taktika. Ale má Jenu, takže určitě si to může dovolit. No a po 17 minutách hry Fialový tým Medzi Kozy vede asi o 1300 goldů. Opravdu tohle je hra, která je opravdu hodná v finále, protože 17. minuta a skóre je pořád jenom 1-0 pro tým Medzi Kozy. A v podstatě hra je pořád vyrovnaná a otevřená, takže to je hodně zajímavý. Teďkon tým Scumbag měl trošku problém s tím, že ztratil toho Dragona. Na bot se vydává Maokai, nicméně, jak jsme právě říkali, obě dvě botlinky jsou dost safe, takže gangovat je nemá ani jeden z junglerů lehké, proto Dave si tam ještě neukázal. Pro junglera Nocturna, junglera týmu Scumbag, je to opravdu smolná hra, protože mu byl stínutý modrý buff, byl mu stínutý Dragon, což žádnému junglerovi určitě na sebevědomí nijak nepomůže. No a Oriana hodně dominuje na midu, v podstatě Vladimírovi nedává ani prostor a tím, že má mnohem větší range než Vladimír, tak ho ani nepouští nějaké větší akce. No to bylo hlavně díky tomu, že ona opravdu si early game dostala velký babysit a ona i bez toho junglera by toho Vlada měla dávat. Takže tady to udělal Fialový tým hodně rozumně, že si fokusli právě na ten mid a ta Oriana teďka si udrží tu výhodu, která pro ní byla vybudovaná prostě od začátku hry. Pro Scumbag tým je hodně velký problém to, že Korky dokáže přefarmit Tristanu. A to už relativně máme gank na topu, uvidíme jak to dopadne. Nakonec teda Maokai se otáčí, protože asi by nestihnul Shena. Ano. Ale bych se vrátil k té myšlence, Korky dokázal Tristanu relativně v pohodě přefarmit. Už je to o nějakých 20 CS. O 25, pozor, tady máme ultimátku na mid na Orianu, máme tam ultimátku hodina, která padá na Vladimíra, Vladimír přežívá, přichází tam dokonce Noctur, který dostává ještě damage, pardon, Maokai, který dostává damage od Shena, ale ten nakonec tohle bylo použití tří ultim na kill jednoho čempiona a ještě to bylo jen tak. A pozor, tady Vladimír teďkon docela zazmatkoval, Mozilla ale přichází s tauntem a Vladimír umírá, ale pozor, tady krásně odkopne Alistar. Nocturna a Dave tohle to nepřežije.
ještě No a tady padá vlastně kill. Corky dostal 2 killy a tady bylo vidět, že ta botlinka vlastně modrýho týmu přišla, zrovna přicházela na lineu, takže v nejideálnější okamžik Alistar s Corkym přišli na mid a vlastně získali tam 2 killy pro AD carry, což je Přesně tak. určitě hodně znát. Teďkon opravdu Vladimír teďkon hodně špatně, nebo ve špatné pozici, teď Mozilla netrefil taunt, takže Ověš 100% přijde právě kvůli tomu, že failnul svůj taunt, kdyby dokonce možná mohl umřít, kdyby se do něj, Kdyby měl když Maokai, nemá manu. tak si o to asi pokusí, protože už tam šla i Oriana, ale nakonec akorát to je věž. Každopádně Tristana už si postavila Infinite's Edge, což na to, že nemá žádný kill, je docela slušný. Na druhé straně ale Corky má u sebe 3200 goldů. No. Můj bože. A vypadá to, že backuje, takže budu dost zvědavý, co si koupí. Navíc má blue buff, dostal tam 2 killy. Ty killy nemohly padnout nikomu jinému líp, než právě Corkymu. Tam bylo vidět z toho posledního killu, že oni se snažili nechat ten kill Corkymu, který asi čekal na tu poslední raketu, až si mu nabije. Protože oni si uvědomují, že jsou tým, kde mají vlastně 2 supporty, kteří nemají skoro žádný damage a do toho Yorika s Orianou. Takže ty killy určitě budou nejlepší právě na tom AD carry. Přesně tak. No, Corky backuje a má celé Trinity Force. A má 199 creepů ve 20. minutě. Tristana jich má 183, takže lehce pozadu, ale podařilo se jí teďkon zničit věž. Takže na věže je to teďkon 1-1. Máme tady Dragona a tentokrát ho nezačíná tým Scumbag, tentokrát to začíná tým Medzikodzi. Shen má ultimátku, uvidíme zda se do tohoto fightu teďkon celý tým Scumbag zapojí. Uvidíme, že se formují na botu, měla by tam taky co nejdřív přijít Tristana, už se tak stává. Každou chvíli budeme čekat ultimátku od Shena. Vidíme, že tým Medzikodzi se snaží co nejvíc harasovat, ale pořád přitom A Tristana tady krásně harasuje. fokusovat Dragona, je tam ultimátka od Nocturna, komu padnou Dragon? Zatím nevíme, komu padnou Dragon, ultimátka od Shena. Na 100%. Pozor, tady obrovský damage, Yurik je mrtvý, krásná ultimátka od Jainy, ale pořád velikánský damage, Jaina umírá, ne, Jaina přežívá. Corky Dekon je velice fokusovaný právě aimem, Corky umírá, ale umírá i Nocturne. Teďkon umírá... Ne, tak myslel jsem, že umře i Maokai, nicméně Maokai flashnul pryč, pozor, tady Vladimír málem umřel. Nakonec to dopadlo určitě dobře pro modrý tým, pro tým Scumbag, kteří to zajali opravdu hodně pěkně. Třeba když Corky dostal ultimu od Yorika, tak oni ho nezabili, oni šli kousek dál, kajtovali to tam a potom teprve, když skončilo, tak ho dorazili. A vlastně viděli jsme, že 4 lidi přežili s méně než 20% životy. Přesně tak. Takže teď se tým Scumbag vrací do hry. A skoro je 4-4. No a na goldy... Další věž a teďka je to na goldy úplně přesně stejně. Přesně tak. Po 23 minutách. Takže jeden team fight a hra je rázem vyrovnaná. A možná právě se děje teďkom to, o čem jsme mluvili na začátku hry, že v podstatě jsou tam 2 velcí damage dealeři. Pokud teda do toho můžeme započítat Orianu, kterou já si myslím, že v tuto chvíli můžeme započítat jako velkého damage dealera. Určitě jo. Ale zase čím ta hra bude delší, tak tím na tom bude Tristana líp, protože Tristana je určitě late game nejsilnější AD carry, který ve hře je. Daleko lepší než Kog'Maw. A pokud ona se tam dostane, tak to bude určitě nepříjemný pro tým Medzikodzi. A zatím je Tristana na dobrý cestě. Ona vlastně bude mít hrozně dlouhou range a dokáže ustřílet všechny, protože má jeden z největších strajdů ve hře. No teď se nám hra zase přesouvá do takové té pasivnější části. Oriana si jde pro svůj blue buff. Vladimír se toho nebojí, pušuje mid velice daleko. Farmí si v rapy, že už tak Vrejty. nějak srovnává ten krátký rozdíl, teda malý rozdíl, který tam byl od začátku na creeper. No a Tristana na botu ale pořád zatím ztrácí pár CS. Ale i v tom teamfightu, který byl tady u toho Draka, jsme viděli, že ten modrý tým je na tom daleko lépe, co se týče toho damage.
je ten Vlad, který rozdává sustain damage na všechny strany. Toto je tam Tristana, která má poměrně slušný. Tady mě docela překvapilo, co se stalo. Pozor, tady Shen našel Maokaje v lese, přichází tam Nocturne, ultimátka, bude finál. Ano, takhle tohle to máme mrtvého Maokaje, který ale dostává ultimátku od Yorika, nicméně tam přichází i Aima, tohle to bude mrtvý i Yorik. Že Orianna přichází a navíc jí nepovedla ultima. Tak teď Orianna hodně pokazala ultimátku. Takže to byla vlastně obrovská škoda, kdyby ta Orianna přišla o 10 vteřin dřív, tak to mohlo dopadnout úplně jinak. Teďka přijdou o věž na topu. Myslím, že tohle Orianna dokáže ubránit. Ale tohle nedokáže. Tohle nepůjde. A tým Scumbag se konečně začíná vracet zpátky do hry. Tíhle jedné akci vlastně. Ale pozor na botu, tam Corki s Alistarem pušou, vůbec se toho nebojí. Dali jednu věž, teďka možná půjde na tu druhou. Tristanu viděli na midu. Pořád na midu. Ale ne, nakonec radši ne, dej si golem jako zpátky podle mě. Teď Alistar daroval jednu wardu tady Jane. tak si ven. Tady ahoj, tak tady máš 25 goldů, mám tě rád. No prostě asi budem toho, že Vladimír a Tristana v late game byl opravdu unstoppable. Zatím tým Scumbag už otočil zápas alespoň na goldy, pardon. A v tuto chvíli vedou o 1000. A Shen s Janeou potkávají Oriannu, která byla u Vardy a tohle to bude krásný flash od Oriany, opravdu hodně krásný. Má málo HP. A ano, přesně tak, jak ultimátky, tak flashe. A následně... Ale vypadá to, že si půjdou pro Barona. Corki asi za to dostane když na botu. A Maokai si podle mě pokusí to ukrást, takže je to 5-3 situace. Zajímavý, že Jaina nevidí tohle tu Vardu, která zde, teď až ji vidí. Byla příliš daleko. Jestli tohle ukradne Maokai, tak to bude hodně nepříjemný. Opravdu tohle by Maokai už neměl ukradnout. Je tam ultimátka od Jaina, opět to Maokai ukradl, to je neskutečný. Dave v této hře má neuvěřitelně moc Daveu, nicméně Maokai umírá. Uvidíme, a krásný tam od Mozilla, tady Yorik 100% umírá. Mozilla má exhaust, utíká pryč z tower range, ale Star už nemá svou ultimátku, takže taky každou chvíli umírá a je mrtvá i Orianna. Inhibitorovou věž, tady určitě triple kill pro Tristanu, to je super, to pomůže hodně. Ale Corki za to asi dostane inhibitor, nebo minimálně tu věž. A navíc Baron, takže jsme zase po 27 minutách na úplně stejným... Uvidíme, jestli Corki dokáže ten inhibitor pushnout. To by bylo velice dobré pro tým Medzikodzi, ale nejspíš to nestihne, protože tam přichází Shen. A Corki... Já bych si ještě teďka, když se nejspíš nebude moc bojovat, chtěl vyjádřit k tomu, jak jsem zmiňoval Tristana versus Kog'Maw, že je lepší v late game. Protože mi přišlo, že tam bylo pár negativních názorů v chatu. Je to čistě z toho důvodu, že Tristan má několik druhů escapeů, má nejdelší range ve hře, má největší stroj ve hře. A Kog'Maw prostě stojí na místě. Pokud na něj někdo skočí, tak Kog'Maw okamžitě chcípne. Pokud nemá protect úplně celého týmu. A je velmi těžký na positioning. Tristan má několik těch safe věcí a do toho má nejdelší range ve hře a největší stroj, takže proto je Tristan opravdu nejsilnější late game AD carry. Teď jenom, že ti do toho skočím, tak tady byla vtipná situace, kde Nocturne zůstal sám u Dragona, nebo v místě, kde se spawnuje Dragon. A raději asi nechtěl udělat víc failů, tak raději flashnul přes zeď a utekl si sfarmit golemy. Jenom taková vtipná situace. Je vidět, že Daveovi se v téhle hře asi příliš nedaří. To je vidět na 3 vlastně failech Smiteu. U modrého Waffu, Dragona a teď u našeho. Je to tak, určitě má smůlu v této hře. A jak jsem říkal, pro junglera tohle s psychikou hodně udělá. Máme hodně podobný AD carry, oba dva dost
Beast build, protože Corki ten má Trinity Force, Infinity Edge, Tristana má Infinity Edge a Phantom Dancer. Navíc staví už Last Whisper, který nebude dlouho trvat a už bude mít vlastně postaven. Corki teďkon se pouští do Shena, ne. Žádná větší akce tam nebude. No a Scumbag Team pušuje ve 4 top. Ano, ve 4 top. No a Mozilla zůstává sám na botu. To bylo úplně krásně ukázkově vidět síla toho Shena právě. Přesně tak. On díky ultimě může být kdekoliv na mapě a dostane se i když tam není, tak tam v podstatě je na tomto. A kdykoliv bude potřeba, tak se tam naportí. Vidíme druhý Dimage Tristany, která rozdává. Jorik má opravdu velice málo HP, stejně tak Maokai, ale už se na to blíží Corki s Baron buffem. Navíc má shield Oriany, movement speed od Oriany a tady Corki bude chtít rozjet nějaké velké akce. Vypadá to, že prvně si vybere Vladimíra, který dostává ultimátku určena. Je tady ultimátka od Jenny, která má pomoct zachránit. Krásná ultimátka, umírá nám Vladimír, dále umírá Tristana, Nocturne, Oriana na druhé straně. Tohle pro tým Scumbag vůbec nedopadne dobře. Tak tohle dopadlo asi úplně nejlíp, jak mohlo pro fialový tým. Máme tady, řekl bych, velký štěstí v tom teamfightu. Že vlastně Tristana se úplně na range ultimate Oriany dostala do prostředění všeho, pak tam přiskočil Alistar, ještě vyhodil. Tak a do toho Corki tam rval damage celou dobu. Je vidět, že Corki opravdu věděl, co si může dovolit. Přesně tak, a máme tady podruhé otočení hry. Uvidíme, kam až tým Medzi Kodzi dopušuje. Corki náramně využil toho, že měl Baron buff, teď mu právě skončil. Takže ten fight přišel v tu nejlepší chvíli, kdy právě mohl. A vypadá to, že ano, že si tým Medzi Kodzi vezme i inhibitor. Ne. Takže pouze fázovou věž. Byly 3 plný, takže bylo by to moc riskantní, takže proto rozumně usoudili, že budou zpátky. Ale jenom ještě bych se vrátil k tomu fightu, co tam byl. Tam zbytečně se dostal do špatné pozice tým Scumbag. Když vlastně, dalo by se říct, tak hrozně bajtovali, poukovali a tak napůl divovali. A potom vlastně vůbec nikdo nefokusoval Corkiho, který jako jediný z jejich týmu dělá damage. Teda ještě s Orianou, ale Corkiho dělá třeba 5násobně víc. Přesně tak, tohle nebyl od takhle dobrých hráčů, které máme v české scéně, úplně nejlepší fokus. Každopádně mně se hodně líbila ultimátka Oriany, která podle mě celý ten teamfight naprosto rozhodla. Je to určitě tak. Ta ultimátka prostě, jestli se nepletu, tak tefla úplně všech 5 lidí. Kromě Vladimíra, který byl v půlu a byl fokusovaný. Určitě no. A vlastně díky té ultimě, která trefila Tristanu, tak Tristana umřela. Takže to bylo opravdu hezky provedený, no. A máme tady speed buff na Maokai, no a tým Medzi Kodzi chce teďko jít fight. Chce jít fightit. Shen je na botu, snaží se pushovat, bude muset dávat teďko ultimátku, dávají, ale na Tristanu ta odstupuje pryč. Teďko nějakou chvilku nemůže dávat damage, Nocturno zapíná ultimátku, skáče právě na Corkiho, to dělá úplně nejvíc dobře, co může. Corki je právě mrtvý, ale pořád ještě tam je díky ultimátce od právě Jorika. Zase pro Scumbag. Teď ještě Tristana rychle zabíjí toho Ghosta od Jorika. No. Ale tady krásně vidět, že to Kerry, který zůstane naživu, tak to prostě rozhodne ten teamfight. Přesně tak. Proto si taky viděli, že když Maokai chytil Tristana na začátky hry, tak Tristan okamžitě dostala support od všech lidí, dostala ultimu Shena, když měla 100%, dostala štít od Jenny, bylo tam tornádo, bylo tam ultima. A vyplatilo se to, protože ten potom ustřílel vlastně celý cizí tým. Přežili akorát 2 lidi a ty se museli stáhnout zpátky. Přesně tak, navíc vidíme nějaké pingy na Nashora, podle mě bude velzi se brzy Baron, protože tým Scumbag už warduje a připravuje se. Doufám tvrdit, že pokud tým Scumbag nepokazí teamfight positioningem, tak by měli tuhle hru vyhrát. No ale zatím pořád tým Medzi Kodzi vede na goldy. Corki už se rozhodl... Je to krásně vyrovnaná hra. Ano, přesně jak říkáš, a Corki už se rozhodl stavět i nějaké defense itemy. Vidíme tam Negation Cloak. Uvidíme, co toho postaví. Možná Quicksilver. Proti Tauntu Shena, možná. Po případě Fearu Nocturna.
No a Baron je spawný, takže teď uvidíme podle mě rozhodující teamfight této hry. No. Zase na přesně tak. Lepušuje. Teďkon tým Scumbag bude chtít co nejvíc využít potenciálu toho, že mají Shena, který může split pushovat a zároveň vlastně defovat Draka, Nashora, pardon, protože Mozilla bude pořád pushovat bot a jeho tým, ale pozor, tady se tým mezi Kodzi teďkon vydává na mid a jim tam dostal obrovský damage, musí flashovat pryč. Teď měl velký štěstí, že neumřel. Mozilla už se vydával zpátky na mid, ale teď to vypadá, že... Když teďka jdou v 5 lidech na Mozilu, tak myslím, že by mohli dát Barona fialový. Mozilla teď neví, kde přesně se enemy team nachází, takže raději se backne, protože toho Dragona neměl šanci zabránit, takže další Dragon... To byl úplně free, takže to bylo hezky provedeno. A tady teďkon trošku nerozvážnost, týmu Scumbag neví, jestli má začít nebo nemá začít Nashora. Chvilku to vypadalo, že začne, pak přestali. No ale tým mezi Kodzi to udělal úplně hezky, protože vlastně Mozilla za Shena se stáhnul zpátky, protože myslel, že ho jdou ganknout. A ten druhý tým začal dělat Barona. Jenže oni místo toho dali free Draka a potom šli okamžitě zpátky na Barona, takže zamezili Mozilovi v pušování a zamezili Baronovi a dostali free Draka. Přesně tak. No a pořád si drží náskok v goldech. Teď už je to téměř 2000, díky tomu právě tomu dalšímu Dragonovi, který získali. No a Shen nějak zvlášť nepušnul. Ono bude záležet hodně na Orianě, jakou ultimu dá v těch fightech. Protože pokud trefí víc jak 3 lidi, tak je tam reálná šance, že ten teamfight vyhrajou. Teďkon trošku dej. Na Barona. Chyba, že si nevšim této vardy a začíná Barona. Vidíme... Maokai tam ještě není, takže kdyby to dělali teoreticky, tak nemají smite fialový tým. Bohužel o tom nevěděli. A Maokai už se přidává do toho fightu. Yorick nabíhá hodně dopředu, je tam ultimátka od Vladimíra. Ten dostává velký damage, Nocturno fokusuje Orianu. A kde je Corki? Corki umírá, Shen okamžitě fokusnul Corkiho, Shen navíc zachraňuje Nocturna. A jen pořád žije, pořád rozdává velikánský damage, Oriana má velmi málo HP. A zabíjí Vladimír Orianu. Tohle to vypadá pro tým Scumbag velice dobře, 3 hráči jsou mrtví. Přežil pouze Alistar s Maokaiem, což jsou supporti, takže free Nashor pro tým Scumbag. A... Prostě Scumbag udělali comeback. Udělali comeback, přesně jak říkáš. A vypadá to, že... Tohle to bude další otočení hry. Uvidíme, jestli zvolí nějakou strategii velkého puše. Vypadá to, že pušnou možná Tower na topu. Oni jsou teďka opravdu silnější v těch teamfightech. I když má Corki 8 killů, Corki má poměrně krátkou range. A jsou tam lidi, kteří prostě můžou fokusnout. Je tam Nocturne, je tam Shen, je tam Vladimír. Nikdo z nich se nedá moc dobře sundat z toho Corkiho. A na druhé straně máme Tristanu. Prostě si z range 700 yardů stojí vesele do kohokoliv chce a je rozdílná. Není to 700 týmů? to bude 7 týmů. Dobře. Takže range 7 týmů. Na range 7 týmů střílí do koho chce. Dobře. Corki má tuším 575 nebo 550 range, takže to je 150 range rozdíl. To tam hraje opravdu hodně důležitou roli. Každopádně tým Scumbag má teďkon Baron buff a uvidíme, co s ním budou schopni udělat. Tristana teďkon si jde farmit tady tu krásnou farmu na botu, kterou jí připravila Oriana. Díky pasiv se jí to jde velice rychle. Podíváme se na goldy, kolik u sebe právě Tristana má, je to 2800. No a uvidíme, co koupí, je to Guardian Angel, který trošku chybí třeba na Corkim. No, to určitě v tom posledním teamfightu, pokud teďka bude nějaký, určitě hodně pomůže. Víme, že vlastně oba týmy už se začínají shromažďovat na tým Midlince. Počítám, že se... teď to krásně Corki udělal. Nevím, jestli je dovna nejlepší, nejmoudřejší fokusovačina, ale krásná ultimátka od Oriany, ale chytá pouze 2 lidi. Yorick Nocturne dává ultimátku, okamžitě fokusuje Orianu, přestal fokusovat Orianu, fokusuje Corkiho, ale Corki pořád žije. Má navíc ultimátu od Yoricka. Jaina zabíjí Yoricka.
Team Scumbag dává double kill Tristana, obrovský damage a zabíjí i Corkyho. A Tristana teď potvrzuje, že opravdu velice silná. Viděli, vlastně fialový tým použil spoustu cooldownů na Shena s Nocturnem. Tam k tomu není jediný důvod. Kdyby se radši podívali na tu Tristanu, snažili si ji fokusnout. Tristana stála vzadu, z velký range, tam vlastně si dala triple kill, možná i něco víc. A přežil Wake 3 a to už bude konec hry, protože během 30 minut by to měli v pohodě stihnout finishnout. Během 30 minut určitě, já myslím, že to stihnou i za 30 sekund. 30 vteřin, já se omlouvám. A opravdu krásná hra, opravdu hodná finálového zápasu. A Team Scumbag teda vyhrává Playzone měsíční finále s pořadovým číslem 1 a vyhrává a odnáší si hlavní cenu, což jsou podložky pod myš, jestli se nepletu, ano. No a my nemůžeme... A spoustu bodů do MČR, přesně tak, to je asi to hlavní, proč právě Team Scumbag toto je. No a já nemůžu říct jinýho, že tohle je opravdu nádherný zápas vyrovnaný až do konce a já bych chtěl jako hrozně pogratulovat hlavně Fialovýmu, který vlastně hrál teďka proti špičce, co je u nás, proti top hráčům a vedl si poměrně slušně, vyhrával velkou část té hry, mohlo to dopadnout třeba úplně jinak. Takže opravdu hezký zápas a myslím, že se uvidíme ještě někdy. Bylo to opravdu super. Opravdu zatím asi možná nejlepší finálový zápas, který já jsem komentoval. Takhle asi za mě. Nicméně já nevím, jestli Darku ohledně těch rozhovorů něco budeš vymýšlet, když tak mi řekni. Já bych určitě rozhovor udělal. Nicméně já zatím řeknu tady divákům ohledně co jsem to chtěl říct? Ohledně dobře, já jsem to vymyslel, co řeknu. Ohledně záznamu tohoto finále, takhle jsem to chtěl říct. Záznam z tohoto finále bude a budu ho uploadovat na YouTube a po dohodě ještě s Paragenem a vlastně tady Derkem se domluvíme kam nebo kde to na tryhardu bude uveřejnění, jestli na to bude nějaká novinka nebo nějaký panel nebo něco podobného. Zkrátka a jednoduše záznam z toho finále bude a bude na YouTube. Dneska ho budu ještě stříhat a tak podobně. Takže určitě záznam bude a budete ho moct slídnout. Nebojte se. Takže zeptám se tebe, jak to vypadá s tím. Já bych se zeptal diváků, o koho by měli zájem. Takže koho byste chtěli? Koho byste chtěli, abyste sem pozvali, zeptali si na pár krátkých otázek. Klidně to nemusí být hráč týmu Scumbag, klidně by to mohl být hráč z týmu Medici Kodzi. Mně se třeba hodně líbil Maokai, opravdu ten hrál hodně dobře, celou hru. Nicméně potom v lateu se ukázalo, že ten Maokai nemá takovou sílu v té late game. A spoustu lidí chce Mozilu, Aima, Davea vidím, nebo Maokaje, Dave a Ježíš, ano, takže oba dva junglery třeba, Araget, junglery, nechám to na tobě samozřejmě, Maokaje, Mozilu, Davea a Ježíše, všechny, Aima a Ježíše tě miluje, Mozilo, takže nechám to na tebe, radši tohle rozhodnutí. Já zatím na pozadí zapnu nějakou muziku. Já jsem se domluvil s Davem, teda s Aimem. A je tu ještě... Halo, koho tady máme? Aim. Takže máme tady Aima. Já bych na začátku prosil diváky, aby začali psát otázky, pokud si chtějí něco konkrétně zeptat. A Aime, tebe bych si zeptal, jak se ti hrál na midu tu poslední hru, teďka proti Orianě. Tam byl docela silný babysit od Maokaje a měl si problémy, jak se ti hrálo? Do mé regulér jsem brečel na TeamSpeaku a prosil jsem Davea, aspoň jednou přijde a Mozilla na mě hází ultimátky, tyjo.
Tak on od toho víceméně Malka je, aby templ ten met. Ono se bylo to čekání, ale já jsem udělal trošku fail, že na to jsem si nalevo blbej spil, vzal jsem si Ečko místovou a vlastně stálo mě to flash a potom mě dvojí život a odezdal jsem first blood. Dobře, co si myslíš o těch soupeřích, proti kterým jste hráli ve finále? Je to poměrně neznámý tým, myslíš, že mají potenciál do budoucna? Tak jsou tam hráči, co mají tak 1900 elo, tak nebo 18-1900 kolem, tak asi nejsou zase nějak špatný a když zapracují trošku na tom gameplay, tak určitě mají šanci něco vyhrát. Dobře, proč jsi spiknul Vlada proti Orianě? Vlada jsme pikli tak nějak, že se hodil do toho team kompu kvůli té ultimáce na zvýšení damage, dobře chrání tu Tristanu a dlouho jsem ho nehrál, tak jsem si ho chtěl zahrát. Dobře, ještě tady mám poslední, už tě nebudu nějak zatěžovat, ale mám tady poslední otázku z publika. Co si myslíš o Daveovi výkonu? My jsme tady komentovali, že mu tam uteklo pár smiteů. Tak zasloužil si flame, že jo, dostal neskutečně potom na TeamSpeaku, jo. To si z toho si všichni znali, vzali po naučení a myslím, že už se to nebude opakovat takovýhle chyby. Jakoby to hodně velký bychom dělali, no. Dobře, tak já ti moc děkuju za tvůj čas, gratuluju k vítězství a hodně štěstí do budoucna. A jestli máš ještě něco chceš třeba sdělit, tak klidně ještě můžeš. Někomu. Jenom, že Dave je comeback. OK. Tak ti díky moc. Dobrý, čus. Ahoj. Měj se. Takže to bude pro dnešek asi nějak všechno. Já bych chtěl poděkovat Trejovi za krásný komentář, protože jsem to mohl s ním tady komentovat. Bavil jsem se u toho a počítám, že ještě někdy si to takhle zkusíme. Já zase děkuju tobě, mě se s tebou taky dobře komentovalo. A zase třeba někdy u nějakého dalšího komentovaného Playzone Cupu, Night Cupu nebo finále se mějte pěkně. Tak čau. A ještě bych vás poprosil, lajkněte Treje na Facebooku, jeho streamování, lajkněte Tryhard na Facebooku a podívejte se na www.tryhard.cz, protože zítra dopoledne tam se můžete těšit na velký článek o právě týmu Scumbag, který je teďka nově vzniklý. Jsou tam jedni z nejlepších hráčů u nás a no prostě máte se na co těšit. Takže my vám děkujeme za pozornost, doufám, že jste si to užili a mějte se, těšíme se na příště. Takže ještě jednou díky moc.